rád všechny voliče a voličky ze senátorského volebního okrsku 36 pozval 2. a 3. října k volebním urnám. Proběhnou totiž nejenom krajské volby, ale i první kolo senátních voleb. Máte možnost si vybrat a já vám slibuju, že pokud mě budete volit, takže vás nesklamu a budete se na mě moct kdykoliv obrátit. S důvěrou, protože na mě je spolehnutí.